Zdravím vás všechny u tady toho videa. Dneska budu celý den jíst a trénovat jako kulturisti ve zlaté éře, to znamená nějaký 70. 80. léta, kdy byl na svém píku například takovej Arnold. Rozebereme si jednotlivý jejich tréninkové metody a stravovací přístupy, které tenkrát používali, a podíváme se na ně z dnešního pohledu, z toho, jaký my dneska máme znalosti. Protože co si budeme povídat, naše znalosti se posouvají, přístupy k tréninku a ke stravě se mění a co bylo tenkrát efektivní, tak dneska už jako efektivní vnímaný být nemusí. A nebo možná taky může. To zjistíme v tomhle videu. Pojďme na to. Okay, let's go. Den nemůžeme začít ničím jiným než pořádnou snídaní. To je samozřejmě důležitá pro kulturisty, kteří chtějí nabírat svaly. A já jsem si našel nějakou dietu, kterou používali kulturisti v 70. letech. Konkrétně jsem si teda našel, údajně to má být Arnoldova dieta. Otázka, jestli to tak doopravdy je, protože tyhle tři věci je poměrně těžký ověřovat. Každopádně měl jsem si dát tady 3 scrambled eggs, takže 3 míchaný vajíčka, co jsem tak nějak odhadnul. Jsme v hotelu, takže přesnou porci vajíček neznám. Pak jsem si měl dát sklenici džusu, sklenici mlíka, zajímavá kombinace, a ovesnou kaši. Vzhledem k tomu, že ovesnou kaši jsem nenašel, tak jsem si tady dal nějaký cornflaky. Kulturisti v dřívějších dobách se hodně často drželi učení eat big, get big. Prostě abyste byli velký, musíte hodně jíst. A často neváhali se v objemových přípravách doslova přejídat, což z dnešního pohledu víme, že není úplně rozumný přístup, protože řada studií nám ukázala, že čím víc jídla jíme, tak neplatí, že tím víc nabíráme svalů, ale spíš tím víc nabíráme tuku. Proto, aby jsme vybudovali svaly, potřebujeme mírný kalorický surplus. To znamená, že náš příjem kalorií musí být o trošku vyšší než výdej kalorií. Ale když je to o moc, tak nenabíráme víc svalů, ale nabíráme spíš jenom víc tuku, protože růst svalů je daný naším tréninkem. Tam dáváme svalům stimul k tomu, aby se zvětšovali, a jídlo je vlastně jenom palivo pro to, aby jsme ty svaly potom mohli nový vybudovat. Ale pokud toho paliva přijímáme moc, tak samozřejmě to palivo potom se už nepoužívá na to, aby budovalo svaly, ale ukládá se spíš ve formě tuku. Takže i když se dřív říkalo, abyste byli velký, musíte pořádně jíst, tak z dnešního pohledu mi dává největší smysl jíst tak, pokud chcete nabírat svaly, abyste nabírali měsíčně průměrně tak maximálně 0,5% až 1% vaší hmotnosti. Protože jakmile je to víc, tak už to nejspíš nejde tolik do svalů, ale naberete obrovské množství tuku, a o to si potom uděláte samozřejmě těžší vaší dietu. Nicméně já jsem pro dnešek old school kulturista, takže já se tady do toho jdu pomalu pustit. Takhle juice neviděl ani z letadla, upřímně. To chutná jak voda se šťávou a taková fakt jako hodně sladká. No nic. A few moments later. Tak převlík jsem se do gymovacího outfitu. Myslím si, že dílka jsou takový typický outfit pro 70. léta pro kulturisty. No a máme po snídaní, takže se půjdeme projít, koukneme se tady hezky po pláži, aby nám to trošku vytrávilo, a pak uvidíme, co dál. Jak tady kolem sebe vidím běhat spoustu lidí, tak mi to připomnělo jeden takovej mýtus z té staré doby, který vlastně říká, že pokud chcete maximálně spalovat tuk, tak byste měli kardio dělat ráno nalečno, protože nalečno byste měli nejlíp využívat tukové zásoby. Na tomhle tvrzení je vlastně něco pravda, protože ano, pokud skutečně běháte nalečno, tak vlastně vaše tělo využívá především jako zdroj energie tuk. Akorát je problém, že lidi, kteří třeba se tímhle s tím řídí, tak se zaměřují jenom na ten krátký časový úsek toho samotného běhu. Protože ano, když ráno nalečno běžíte, tak spalujete během toho cvičení víc tuku, ale zase potom ve zbytku dne ten tuk to tělo využívá trošku míň a více zase využívá jako zdroj energie sacharid. Takže my dneska už třeba víme na základě vědeckých studií, že běh nalečno i běh po jídle vede ke stejnému úbytku tuku, protože běh po jídle spaluje sice míň tuku během toho samotného běhu, ale víc potom ve zbytku dne, a běžání nalečno to má zase přesně obráceně. To znamená, když chcete spalovat tuk, nemusíte mermomocí běhat ráno nalečno, protože víte to na stejno, jako kdybyste běhali po jídle. Je tam akorát rozdíl v tom, jak se ten tuk spaluje. Nicméně, pokud vás běhání nalečno baví, tak určitě to můžete dělat. Ale není to tak, že by vám to nějakým významným způsobem pomohlo spálit větší množství tuku. A je to vlastně jeden z takových mýtů, kterým tenkrát lidi věřili. Někteří lidi mu věří teda ještě do dneška, protože tyhle ty informace neví. Tak 2 hodinky utekly, takže si půjdeme dát zase další jídlo. A jelikož je to trošku dál, tak nepůjdeme pěšky, ale konečně tady mám nějaký pořádný stroj, taky po dlouhý době, takže pojedeme. Tak můžeme jet. Došlo mi, že by taky možná bylo dobrý říct vám, kde vlastně vůbec jsem. Jsme s bráchou na Bize
moje oblíbené místo. Byl jsem tady teda před 14 dny s kámošima, s kterýma tvoříme projekt bez scénáře, ale jelikož s bráchou máme takovou dohodu, že každý rok spolu jezdíme na Ibizu, tak jsem sem vyrazil po 14 dnech znova. No, takže zajdeme si na Ibiza poke. Poke mám rád, je to fajn jídlo a vzhledem tomu, že poke pochází tuším z Havaje, tak by to tak mohlo nějak odpovídat našemu dnešnímu tématu, takže let's go. Tady si vypíšeme na kartičku, co si chceme dát a oni nám to podle toho udělají. Já si dám asi klasický poke s kuřecím masem, to mám nejradši. A s vajíčkem vlastně, to tady mají taky. Tak jo. Tak se pojďme podívat, co tady máme. Jsem zaškrtnul špatný políčko, co jsem úplně nechtěl a dostal jsem to celý v nějakým majonéze. Takže to je tak plus 200 kalorií, který jsem úplně asi nepotřeboval, no nic. Ale tak věřím, že i tak to bude dobrý. Každopádně dneska se chystám jíst každý 2, maximálně 3 hodiny. Protože to je zase věc, který tehdy spousta sportovců, fitnessáků věřilo. A to z toho důvodu, že údajně jezení každý 2 až 3 hodiny by mělo udržovat rychlej metabolismus a taky jezení bílkovin každý 2 až 3 hodiny by mělo vlastně pomáhat budovat svaly. Tehdejší přesvědčení bylo, že když nejíte bílkoviny často během dne, tak potom ztrácíte svaly. No, i tohle dneska už víme, že je relativně mýtus, protože i když si rozdělíte svoji stravu do 3 velkých porcí za den, tak je to pro budování svalových hmoty úplně v pohodě a pro rychlost metabolismu taky. Rychlost metabolismu se nemění na základě frekvence stravování, ale v podstatě ji ovlivňuje kalorický příjem, to znamená, čím více těch kalorií, tím víc vaše tělo spaluje kalorií v rámci trávení, takže nemá na to vliv frekvence stravování. Pokud chcete maximalizovat budování svalových hmoty, tak bych doporučil jíst tak ty 3 až 6 porcí během dne. Ne úplně míň, protože třeba takový přerušovaný hladovění není úplně ideální pro budování svalových hmoty, ale zase třeba z hlediska redukce tuku je to platná strategie, která někomu může vyhovovat. No nic, nebudu to dál okysávat, pojďme se pustit do našeho prvního jídla dneska. Jinak teda musím říct, že se mi líbí, že tady na Ibiza vůbec nemají lidi problém s tím, když někam přijdete s kamerou, vůbec to neřeší, nebo jsou hodně takový přátelský, což se mi hodně líbí. A mám takový pocit, že borec tady v restauraci, když viděl kameru, tak ještě se chtěl předvést, takže naložil asi tak dvojnásobnou porci masa, než co mi dal normálně, takže jestli chcete dostávat na Ibiza velký porce jídla, tak pojďte s kamerou, vyplatí se to. Jídlo dal bych 8,5 z 10, dobrý. A teďkom pomalu vyrazíme domů, já se převleču do sportovního, no než mi vytráví, tak bude čas na trénink. Ten samozřejmě součást dne. Tak jsme tady před fitkem, dáme si nějaký trénink, myslím si, že takovej typický trénink, třeba takovýho Arnolda, by mohl být trénink hrudníků, to znamená nějaký bench press. To si myslím, že je pro něj tak úplně typický a mám mít dneska vršek těla, takže v tom vršku těla si dáme nějaký bench press. Každopádně ještě předtím, než si odtrénujeme náš trénink, tak byste si měli dát suplementy, protože i ty byly vlastně velkou součástí tehdejších kulturistů. Díval jsem se, jaký suplementy bral Arnold a obecně ty další kulturisti a nejvíc zmiňovaný jsou takový BCAčka, takže já tady mám, říkejme tomu, jednu odměrku BCAček a dám si ji tady do vody. Každopádně zase z dnešního pohledu, tak BCAčka, který se třeba tenkrát hodně používali s tím, že by měli podporovat růst svalových hmoty, tak dneska už jsou braný jako suplement, který je víceméně zbytečný, protože pokud máte dostatečný příjem bílkovin, tak přijímáte i ze stravy dostatečný množství BCAček, protože BCAčka jsou 3 aminokyseliny, které jsou součástí proteinu. Pokud máte dostatek proteinu, máte i dostatek BCAček a zase dnešní věda nám ukazuje, že když si přidáváte nějaký další BCAčka navíc k tomu dostatečnému příjmu bílkovin, nepřidávám to žádný další benefity. A je strašně zajímavý, že jsem teď narazil na článek, kde i sám Arnold v nějakém svém newsletteru uvedl, že ačkoliv tehdy používal BCAčka, bral jako důležitou součást, tak dneska už je vnímá jako věc, která není potřeba suplementovat. Takže je vidět, že i takovýhle člověk prostě změnil názor postupem času, protože zkrátka dneska už máme novější informace. Proto já si třeba myslím, že spousta těch kulturistů, kteří tenkrát nějak trénovali a nějak jedli, tak dneska by to možná dělali docela jinak, protože by zkrátka měli ty novější, modernější znalosti. No nic, dám si tady svoje BCAčka a jdeme si to odtrénovat. Tak můj trénink nakonec vypadal trošku jinak, než jsem předpokládal, a to jednak z toho důvodu, že fitko bylo hodně plný a nedostal jsem se třeba vůbec na bench press, místo toho jsem měl jenom tlaky s jednoručkama a taky se mnou přišel jeden místní klučina s tím, jestli si můžeme spolu zacvičit a něco z toho natočit, takže jsme si spolu dali nějaký schyby a potom jsme i pokecali, což bylo docela fajn. Každopádně vrátíme se k tréninkovým mýtům, kterým věřili kulturisti ze zlaté éry, a začít můžeme rovnou stretchingem před tréninkem. O tom se dřív říkalo, že je hodně důležité, aby snižoval riziko zranění a zvyšoval
výkon v našem následném tréninku. Z dnešního pohledu víme, že to není tak úplně pravda. A stretching před tréninkem, ať už je dynamický nebo statický, nejspíš není tak nutný. To, co má největší vliv na snížení rizika zranění a na zlepšení výkonnosti v tréninku, je hlavně zahřátí těla. Ale zahřát tělo nemusíte nutně stretchingem, ale můžete toho dosáhnout klidně i tím, že si dáte pár rozcvičovacích sérií s menší váhou u toho daného cviku, protože už to samotný by mělo snížit riziko zranění a následně i zvýšit výkon v těch pracovních sériích. Další věc, který kulturisti tenkrát hodně věřili, bylo to, že svalový napumpování je důležitý pro růst svalů. Ani to se z dnešního pohledu nezdá, že by byla tak úplně pravda, protože samotný napumpování svalů nejspíš růst svalů nespůsobuje. A pokud má svalový napumpování nějaký vliv na budování svalů, tak nejspíš pouze v případě, že to dokáže zvýšit mechanický napětí, což je ten primární a dost možná jediný mechanismus, jak rostou naše svaly. Takže ačkoliv napumpování svalů může být super, můžeme se přitom cítit skvěle, tak samo o sobě nejspíš podle aktuálních dat prostě k budování svalových hmoty nevede a potřebujeme dosahovat hlavně toho mechanického napětí. Aby jsme ale nemluvili jenom o mýtech, tak je potřeba zmínit i to, že v něčem se kulturisti tenkrát vůbec nepletli a dělali to úplně správně. A to je snaha o dosahování progresivního přetížení. Kulturisti dřív se snažili postupně přidávat zátěže, dělat víc opakování a svoje tréninky zkrátka postupně dělat čím dál tím těžší. Což i dneska víme, že progresivní přetížení je zásadní pro to, aby nám svaly z dlouhodobého hlediska mohly růst. Takže to tenkrát ty lidi dělali rozhodně správně a do dneška se na tom vlastně nic nezměnilo. No a poslední věc, která se dřív dělala a z dnešního pohledu je vnímaná jako mýtus, je cvičení každý série do úplného selhání. Protože dneska víme, že série provedená do selhání a série ukončená s jedním nebo dvouma opakováními v rezervě vede velmi často k stejnému nebo podobnému růstu svalových hmoty, akorát cvičení do selhání mnohdy kumuluje větší množství únavy. Proto třeba dneska se nedoporučuje úplně všechny série cvičit do selhání, ale třeba u komplexních cviků se velmi často doporučuje cvičit s jedním až dvěmi opakováními v rezervě. Takže tolik asi k těmhle s těm tréninkovým mýtům, no a pojďme pokračovat dál. Gym za náma, takže jako další na řadu přišla taková fáze chillování, protože co jsem tak četl v knize od Arnolda, tak ten psal, že spousta kulturistů v Los Angeles ve zlatý éře, tak když odcvičili, tak si potom šli někam lehnout na pláž a chillovali. Arnold to teda moc nedělal, protože ten radši preferoval nějaký činnosti, podnikání a tak dál, čemuž mu rozumím, taky nejsem úplně ten typ, co by se jako rád válel na pláži, ale tak chceme to udělat, jako to dělala většina těch kulturistů tenkrát, takže si dáme takový lehký chill tady na pláži. Chtěl jsem říct, že se budeme opalovat, ale před chvíličkou nám tady sprchlo, takže nevím, jestli to úplně bude na sluníčko. Každopádně ležet na pláži a přijímat vitamin D je asi podle mě i z dnešního pohledu věc, která je pro tělo prospěšná, takže to jim asi určitě musíme schválit. No nic, půjdeme asi dolů. OK, aby jsme dodrželi to, že budeme mít opravdu každý 2-3 hodiny, tak nás čeká další jídlo, teď taková odpolední svačina. A zase taková dřívější zvyklost kulturistů, bodybuilderů byla jíst sedový vajíčka. Takže já jsem tady koupil ten nějaký proteinový tvaroh a k tomu teda vajíčka. Co se týče toho pití sedových vajíček, tak já opravdu ani nevím, jaký by měly být ty benefity toho. Myslím, že to bylo v Rockym ve filmu, že tam možná to vzniklo a potom to lidi začali opakovat. Každopádně i tohle je ve své podstatě mýtus, že by vám sedový vejce nějakým způsobem pomáhaly víc než ty tepelně zpracovaný, protože úplně to funguje obráceně. Když vy ty vejce vypijete syrový nebo sníte, tak absorpce těch živin bílkovin je nižší, než když si je uvaříte. Že není úplně důvod si je dávat syrový. No, něco s tím jdu udělat a posuneme se dál. To je silný kafe. Tak to fakt nevím, jestli dám. No nic, no, chtěl by to asi mixer. Možná, že když to rozmixujete, tak pak ani nepoznáte, že to v tom je. No nic. Tak, dostali jsme se v našem dni až k večeři a vzhledem k tomu, že hodně používaný suroviny v tehdejší době by měly být, pokud se nepletu, když tak mi klidně opravte, protože já jsem tyto informace zjišťoval tak různě po internetu a nevím, jestli jsem měl úplně spolehlivý zdroje, ale tenkrát údajně hodně fungovaly na rýži, na hovězí mase, na vajíčkách a proto jsem to spojil dohromady a tady v restauraci nějaký pataj asijský jsme si objednali, nebo respektive já jsem si objednal hovězí maso s nějakou rýží, s vajíčkem, s nějakou zeleninou, což si myslím, že by tak nějak mohlo odpovídat tehdejším zvyklostem. Takže čekám, až mi to sem přinesou. Tak, to nám dorazilo.
Přiznám se, že jsem zvyklý trošku na větší porce, co si tak doma připravuju, ale nebudu si stěžovat, dám si to tak, jak to je. Ale počítám, že teda tady asi jako moc bílkovin nebude, no, kolik tam tak může i masa, tam zase zakomponovanýho. A pište mi to do komentářů, kolik tam tak může i masa, já typu, tak no, jestli 100 gramů, to bude hodně, spíš asi méně. Uvidíme, třeba tam najdu překvapení. Na nic, když se toho pustit. Tak jídlo je ve mně, musím říct, že bylo opravdu dobrý. Dal bych mu tak 8,5 bodu z 10, takže pokud tu někdy budete, tak vyzkoušejte. Každopádně vzpomněl jsem si přitom na jeden mýtus zase z dřívější doby, a to sice ten, že kulturisti ze Zlatý Edy by asi nepochválili za to, že jsem teď po 8 hodině večer snědl tu rejži, to znamená, že jsem přijal nějaký sacharidy, protože dřív se říkalo, že sacharidy po nějaký 18. hodině by se neměly jíst, protože se potom přímo ukládají do tuku a není to správný, pokud chcete nabírat svaly nebo redukovat tuk a mít prostě dobrou postavu. No, z dnešního pohledu zase víme, že tohle je mýtus a lidský tělo tímhle způsobem nefunguje. Jde primárně o to, jaký máte celkový kalorický příjem vůči vašemu kalorickému výdeji, a pokud máte nastavený kalorický příjem adekvátně, tak je jedno, jak máte přes den rozdělený ty jídla a můžete jíst klidně sacharidy večer. Já jsem tomu mýtu ale taky hodně dlouho věřil, protože on přetrvává prakticky ještě do dneška. A vlastně pro mě bylo těžké jako překonat ten strach z těch sacharidů večer, že budu tlousnout, ale když jsem ho překonal, tak jsem zjistil, že vlastně mi to nic neudělalo, že moje tělo funguje úplně stejně a bylo to takový osvobozující se toho zbavit. No a protože už je pozdě, tak my pomalu půjdeme zpátky domů na náš pokoj a tam nás vlastně bude čekat ještě jedno poslední závěrečný dne. Tak jo, hele, je něco po desátý. Dostali jsme se zpátky na apartmán, jsme tady na předzahrádce a já tady mám svoje poslední jídlo dne. Vygoogloval jsem si, že takový poslední jídlo před spaním bylo nejčastěji buď nějaký třeba tvaroh nebo kasej. Já jsem našel v Lidlu ten vanilkovej tvaroh, samotný tvaroh jsem nenašel, takže jsem koupil ten a už si ho tady pomalu dávám. Pojí se s tím jeden ještě poslední mýtus, a to sice ten, že dřív a vlastně ještě do nedávna, možná ještě dneska, se hodně často říká, že bílkoviny před spaním jsou důležitý, protože nám zlepšují syntézu bílkovin ve svalech a že pokud chceme budovat svaly, měli bychom před spaním přijímat nějaký pomalu stravitelný bílkoviny, jako je právě třeba tvaroh nebo kaseinový protein. Do nedávna jsem si to myslel taky, ale ukázaly se nám nějaký nový studie, které zjistily, že tomu tak úplně není, protože my jsme měli dřív studie, které nám zjistily, že když si dáte kasein před spaním, tak vám to vlastně stimuluje syntézu bílkovin ve svalech, je to lepší produkt svalů. Ale byly to studie, kde se porovnával ten daný produkt, ty bílkoviny versus placebo. Což znamenalo ale, že ta jedna skupina přijala víc bílkovin než ta druhá skupina, která měla tu placebo. To znamená, že nejspíš ty lepší výsledky byly díky tomu, že ta jedna skupina měla celkově za den větší příjem bílkovin než ta druhá skupina. Ale když potom ty příjmy bílkovin srovnáte, tak ten protein před spaním nejspíš nemá žádný zásadní benefity, takže ho tam člověk nemusí vyloženě spát. A je úplně v pohodě, když si najíte, já nevím, 3 hodiny, 4 hodiny před spaním. Ale samozřejmě, když si ten kasej nebo cokoliv, nebo tvarok před spaním dáte, tak tím rozhodně nic neskazíte. Já to třeba taky dělám, protože mi to vyhovuje, chutná, jsem na to zvyklej a to je asi všechno. Máme tu další den a společně s ním i závěr tohoto videa, který jsem včera nestihl natočit, protože jsem byl úplně KO. Tady na závěr bych chtěl jenom říct, že tohleto video nemělo sloužit jako nějaká dehonestace nebo disrespekt pro kulturisty, kteří fungovali v té zlaté éře. Já jenom chtěl v tomto videu upozornit na to, že třeba to, co se tehdy považovalo za efektivní, tak v nějakých ohledech už dneska jako efektivní vnímaný třeba moc není, protože prostě ta doba se posunula. Ať se to lidem líbí nebo ne, tak svět se posouvá a posouvá se ve všech oblastech a dnes prostě není výjimka. Některý lidi jsou takový hodně nostalgický a říkají věci typu tenkrát to fungovalo nejlíp, lidi vypadali nejlíp a od té doby jsme se nikam neposunuli a tak dál. Což z mýho pohledu není tak úplně pravda, protože si myslím, že se posouváme a postupně se zlepšujeme právě díky těm modernějším metodám. Ono se to dá špatně kvantifikovat, máme proto nedostatek dat, ale třeba když se podíváme na tenhle zajímavý graf, tak můžeme vidět, že mistři Olympie mají postupně čím dál tím větší BMI. Což když připustíme, že mají pořád stejný procento tělesní tuku, neli nižší v současné chvíli, tak by to mělo znamenat zřejmě, že jim postupně roste svalová hmota. To znamená, že nějaký posun tam pravděpodobně je. Pak už je to samozřejmě na každém, jestli se mu líbí spíš tyhle ty moderní kulturisti, anebo jestli třeba esteticky se mu líbily spíš ty z tehdejší doby. Ale myslím si, že se nedá úplně popřít, že nějaký prostě postupný pokrok tam pořád je. Já si teda třeba nutně nemyslím, že moderní evidence-based přístup musí znamenat to, že každý jeden člověk je díky tomu schopný vybudovat mnohem víc svalů, než by vybudoval před lety. Myslím si, že u jednotlivců to tak být nemusí, ale když vezmeme třeba skupinu 100 lidí, tak já si osobně myslím, že třeba z ní před 40 lety bylo schopný dosáhnout skvělý postavy
20-30%. A dneska si myslím, že díky modernějším přístupům jsou i ty lidi, kteří třeba nejsou tak geneticky obdaření, schopní toho výsledku dosáhnout taky a ty procenta jsou třeba, já nevím, 50-60. Jo, nemám to nějakým způsobem zjištěný, ale je to takový můj pocit, jak to vnímám na základě toho, jak to fitness odvětví a celou tu situaci sleduju. No každopádně, pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád za like, do komentářů mi klidně napište, co si o tom myslíte, případně mi můžete napsat tip na další podobný video, který byste ode mě chtěli vidět, pokud vás tohle bavilo. No a kdybyste chtěli nabrat svaly, zhubnout tuk, cítit se líp nebo být zdravější, tak mi můžete u mě na webu vyplnit formulář, já se vám co nejdřív ozvu zpátky a budeme společně makat na tom, abyste dosáhli svého cíle, jako už se to stalo spoustu klientům mých před váma. Jinak na MyProteinu teďkom od pondělí poběží zase akce s mým slovovým kódem PECKA, takže ho můžete využít, koupit si něco dobrýho nebo něco na sebe a tím podpoříte i moji tvorbu, zatímco vy ušetříte. Děkuju moc vám všem, kteří to děláte. No a poslední věc, pokud se chcete vzdělávat a posouvat, tak se můžete přihlásit k mému Hero Hero, kde mimochodem máte každý měsíc nový tréninkový plány, který můžete používat jako inspiraci, pokud třeba nemáte svůj vlastní tréninkový program. Těším se na vás příště u dalšího videa, ať se daří, ať to roste a ahoj.